Takže ahojte lidi, vítám mého dalšího videa, já jsem Niky. Dneska jsem si pro vás připravila díl z Minecraftu, je to teda první díl, já jsem tady už začala, ještě to mám nějak nahlas. Já jsem tu začala už přežití stavět dům, akorát jsem se rozhodla, že už to natočím teprve teď, protože jsem to točila předtím a to se mi nějak nepovedlo, takže já tu mám tady baráček nedostavěný, teda, jo. Takže já jdu si tady, já jsem vypotřebovala ten den, to je spoužák. Já jsem vypotřebovala totiž součásti, tak já jdu na dřevo. Mám uličku, kde jsem šla těžit, už jsem šla až tam dozadu. Tady jsem jeden vyklupala, protože já chodím jsem šla úplně dozadu, protože jsem to tam chtěla taky prozkoumat. Vezmu si tam rovnou nějaký sezeničky. Mám tu jeden. To je vlastně já nejsem úplně zkušená v tom, v Minecraftu, takže tam je nějaká střála. Ale to je tak stejná. Je to projdují, tady se mám jedno, tady je to, mám 2,5 míly. Nemám úplně zkušenost s stavění něčím a takový. Tu střechu jsem odflátla, tu nějakým dalším díle opravíme, ale dneska asi spíš budeme těžit. Máme jedny dveře. Šup, mám teda trojenou, to nevadí. Protože ty dveře vlastně nemůžeme nechat určitě takhle, teda tu zeď, protože i když tady kdyby jsme, já mám docela nápad, jak by to mohlo jít, aby to trošku dávalo aspoň smysl. Ale myslím, že na to stačí kámen. Tak, takhle, že jenom tady okolo bude takhle ten kosti toho kamene a tady ostatek. Jo, ještě tady musíme udělat, ale toho nemáme hodně, takže potom budeme muset dvojit, máme to jenom 5. Takže dnes to bude spíš takový těžení. A kdyby se vám tohle video líbilo, tak zanechte like, budu za to moc ráda, odběr a budu ráda i za zvoneček, abyste už o žádný takovýhle video neubili vlastně, nebo nějak, jak se to říká. Tak, v pozdějícím čase vydám odhalení, nebudu to úplně hrotit hned, takže abyste jenom věděli. Tak a teď už asi máme tohle, jenom tak budeme asi těžit. Tady si zasadím stromy, tady si vypeču maso, takhle, tady před dveří zasadím stromy. A vydáme se asi trošku na těžení. Vypadá to, že už nemáme moc času. Já vybranou, takže musíme taky, hele, tady mám travičku taky. Rovnou na maso, dala nám 2. Rovnou můžeme jít tady. Je kamen, ale my ho natěžíme úplně jinde. Ve vodě totiž nemáme vzduch, takže je dobrý si posajdeme takovýhle trošku douře a tady už na lehce uděláte. Takže já to natěžím zatím. Tady si můžu zajít a natěžit se. Přeskočím. Tady jsem se dívala, tady nic není, žádná cesta nevede. I když možná, kdyby jsem to prokopala, tak tam byla ještě jedna cesta. Jinak se nám možná bude hodit. No, možná tady zkouším.
Zatím tady nic nevede. Jsme tu. Jsme tady na trhy. A tady to vede nějak hloubš. A tady je železo. A dál už se koukat. Kamarád tam píše. Já ji teď psát nebudu, vám tady odpovím. Nepiš, točím. Tak. Takže už se nám stmívá docela dost. A my už budeme muset si jít zase vyspat. Protože já nemám ráda, když zase musím v noci tak, jdeme. Tady si to dostavíme, ať už nebo se prvně vyspat. Ať už to, tak když se promiňte za to psaní, když tak uvidíme moje zprávy na jedno. Tady si to Ježiško, můj kamarád. Ne, spíš kamarád, ne. Spíš, co to říká, no. Spíš prostě spolužák. Tady budu potřebovat sleby, ale já nemám dost. Mám jenom 6 slebů. No, mám to stačit nebude určitě. Teď jsem docela velký. Takže je světlo, takže můžeme jít na lov něčem. Třeba jak těžní kamené tady. Skočíme, bum a jsme. Natěžíme. Já do ještě moc nechodím, protože nechci, aby jsem se zbytečně zabila. Tam už je zase jeskyně. Doufám, že tam nespadnu. To už stačí. Bum. Lezeme tady to zabijeme, protože se nám bude hodit maso. Už nám tu jeden strom vyrost, takže to se nám hodí. A potom zase pro seženičky, sazenice, nebo ať se tomu říká. Šup. Tady zatím to stačí. Tady máme už to ikra, nebo jak to tomu říká. Musíme si udělat čistku. Ale úplně si nepamatuju, z čeho se dělá.
Tady někde musím najít. Tady. Jo, mě to je ze dřeva. Já nejsem, říkala jsem, že nejsem zkušená. Slepu úplně stačí. Tak já už si nějaký sazeničky. Asi nepaneme žád seky. No to nevadí. Mám jednu sazeničku. Tak, tady to ještě potřebuji trošku. A já si myslím, že náš baránek může být funkční. Tak a pro tohle video se asi s vámi loučím a uvidíme se v dalším videu, tak ahoj.